Jo, no, já jsem Gotvý, to je z, u dalšího videa z hry World of Tanks, tak s takem Cherry Tier. Tier 8 s britským stěhočem tanků. Tenhle tank je takový, že není až tak jako, no nechci říct, že není úplně až tak známý ale není moc hraný. Ten důvod k tomu je ten, že prostě ta britská linie těch stěhočů tanků s tou věží je jedna z nejhorších hry ve hře a nemá tak ten 10 ani moc Tier 9. A ten Cherry je v podstatě jediný takový stroj, který vyloženě stojí za zmínku z té linie. A jenom kvůli němu expedit sloviny se nevyplatí, to vám říkám rovnou. Story je to velice dobrý. Je to kombinace středního tanku a stíhače tanků. A to je kombinace poměrně dobrá v tomto případě, i když nemá úplně vlastnosti, jakoby bere si to lepší s obou těch tříd, ale... Jakoby má i ty největší nevýhody z obou těch tří, takoby není v tom tak dobrý jako třeba střední tanky v tom dělání středního tanku a stíhač tanku dělání stíhačů tanku, pokud víte co myslím. Pokud ne, tak vám to hned vysvětlím. střední tank třeba když přijede a je, hra, bojuje na blízko, tak prostě tam rychle otáčí věží, uniká tomu a tak. To tady ten tak úplně nedokáže, on nedokáže rychle otáčet věží, docela dost dlouho míří, zapojuje dost nepřesný, v tom je střední tank výrazně lepší ale pořád si zachová tu velkou rychlost, může jet tam, kam je třeba, vykukovat spolu z baráků a trefovat se tam, poskytovat pro mě dost dobrou palebnou podporu. No, a co se týče stíhačů tanků, tak v tomhle ohledu taky není jakoby tak dobrý, ale je taky furt hodně kojení v tom, když ho jako stíhače tanků. Proč není tak dobrý jako stíhače tanků je hlavně to, že, jak jsem říkal, déle míří, na to, jakou má alfu, tak míří opravdu docela dlouho, 360 alfa, to není úplně jako až tak moc, na to byste čekali, že budete mířit o něco rychleji, vidíte koukejte, já jsem prostě na takovou na 80 metrů a to jsem musel kompletně nedoměřit a doufat, že to trefí, abych vůbec měl z toho něco, jo. že to to míří dlouho. A taky další věc je, že ten tank není úplně až tak přesný. Není nepřesný, ale ta přesnost je asi 0,35 nebo 36 a to je docela nespolehlivé. Navíc ten stroj nemá to tolik munice, 30 nábojů, to vystřílíte docela, jako se to dá, když to budete hrát jako stíhač tanku ze zadu, když to zkombinujete s tou přesností, tak prostě je třeba 10 z těch 30 netrefíte klidně nebo neprobijete a potom se tam munice dá vystřílet a nemůžete hrát jako by tak až pasivně ze zadu, jako třeba s tím stíhači tanku v nějakých de, těch delších hrách. Ale furt to prostě zachovává tu velikou palebnou sílu z tanků a extrémní průbojnost, protože prostě mít na jakoby stíhači tanku nebo středním tanku na týru 8 260 nebo 58 mm průbnosti, jestli nejsem jistý, 268 mm průbnosti a 360 alfu to je opravdu vynikající za to se nemusí stíjet ani jakoby více běžní stíhači tanku jako třeba AC-048 a velice podobné dělo a to je prostě tank, který nemá věž a ta věž tam hodně chybí oproti tady tomu stroji, Takže to jako dělo je na úrovni stíhače tanků, akorát ta přesnost je teda o něco menší než u toho běžného a ten čas míření taky, ale prostě tady to by třeba stíhač tanků dělat nemohl, jen tak vyjet, strefy typa, treknout ho, zase si zajet a zkusit to znovu. To prostě by stíhač tanků dělat nemohl, ale ti jsem to bohužel teda nestihl, ale rychlost palby je tady u toho stojí taky jako velice dobrá, na to prostě, že je to tier 8, s takovým nedělem, je to, a takovou rychlostí, prostě on akce je úplně dost rychle, když ta maximálka je asi 50 km hodině a otáčí se poměrně pomalu a věž ještě pomalý jak můžete vidět tady, prostě ta věž, než se otočí, to je občas hodně dlouho. Ale prostě, když to už pálí do těch nepřátel, tak to stojí za to. Má větší rychlost poměrně, takový Centurion 71, 1, to je tier 2 střední tank, od tier vyšší stroj, který má v podstatě to samé dělo, akorát Jakoby to jeho hodil zaměřuje něco rychleji je přesnější a nabíjí pomalej, věřte tomu nebo ne, prostě nabíjí pomalej. A to je o tý vyšší tank, který navíc je pomalejší, jo, Právět jezdí jenom 40 maximálně a tak celé je při, nejlepším stejná, myslím, že to je ten tank i má lepší. Tady bych třeba to SUčko mohl i trefit, ale to tady je takové trošku neštěsné, protože tady jsou ty poty a bych ho chtěl jakoby lépe překvapit a já jsem si nabil hash, já jsem na nemohl pálit, protože hash, podobně jako hečku nebo heaty, nemůžou proletět plotem. To můžou jenom AP a IPC a náboje. Takže s tím hashem, který jsem tady nabil, jsem musel se dal na ránu, protože ten hash má průbonos 210 a 480 alfa poškození, on měl 445 života, takže bych ho mohl teoreticky dát i zelákoní na ránu a bylo by to nepravděpodobné, protože to bych musel dát hodně velký nadprůměr. Když to tady s tím, to bylo téměř jisté, nebo Velice ne, nepravděpodobně, že ho na nedám, ale musel jsem právě vyjet přes ty poty, abych ho mohl tam trefit, protože přes ty poty jsem prostě pálet nemohl, tam by v tom ta rána zmizela. Teďka, když jsem viděl, že jsme, stra když jsme ztratili to město, takže můžu udělat jedinou rozumnou věc, a to je zdržnout na druhou stranu, protože já v těch boji na blízko prostě neobstojím. V, v sobě jeden na jednoho už to je prostě hodně jakoby krvavé pro mě, to si nemůžu moc dobře dovolit, až by tam bylo ještě víc střel, už jenom dva těžké tanky. Tak to už bych byl hodně věc Takže tady využívám krásně trošku toho tanku, toho tanku, předu si prostě tam, je třeba, ale budu už za chvíli připraven prostě a pálit na ně, pokud budou tady v dosahu nebo pokud se budou chtít jet kepovat, jako třeba ten Tiger P. Ten nemá vůbec špatný pancíř na těch silnějších místech, ale je proto dělo opravdu není jeho pancíř moc velkou výzvou a já tady mám navíc docela solidní dohled, základní dohled je 370 metrů, což není žádný zázrak, ale to prostě ty stíhače tanků mají, což je třeba taky jako další výhoda těch středních tanků oproti tomu stroji, že čo mají lepší dohledy, když třeba jako ETP, VTU na tom o moc lépe není. A já jsem to tady ten dohled podpořil optikou a pudinkem, a možná nějakým ském na dohled, ale to si po nejsem jistý, ale minimálně tím pudinkem, ten to přidá docela dost, tě, tě, toho dohledu, takže s tou optikou mám aspoň, myslím, že to budu mít tak těch 440 přibližně do, metrů dohled, a to mi umožnilo tady si spotnout toho Tigra P, i tu t 34 4 když na ní jsem nemohl, protože byla v hudan, tam bych těžko jí mohl probít, a, ale umožnilo mi tady, tady zabít toho Emila, díky té rychlosti palby a všemu, Víte, že ta munice už prostě tady to není nějaká mega hra, jako, která by prostě byla na 10, 12, 15 minut a prostě bylo by to exné těžký A už teď, jako by jsem vystřílel skoro půl munice, no, víc než půl komunice. A většina těch nábojů, co mi zbyla, jsou heše, které jsou úplně takové dobré, zábavné a můžete s nimi dát tanky na dvě rány, nebo třeba na ránu, které byste normálně asi nedali. Což je pěkné, ale, jako by, pokud je to taková spíš jakoby, zbytečnost, stačil bych jich v pohodě i pět většinou, protože jako kdybyste chtěli hrát a palit jenom s nima, v takhle když jste na top týdu, tak to jde, pokud to teda není na mapa jako tady, tak jde hromada plotů a všeho, nebo bojů na dálku. Ale ono to je takhle jo, když střídíte třeba pět nábojů, tak třeba čtyři v pohodě trefí, dají za 480, paráda. Ale ten pátý prostě ne neprobije a dá za stovku. Takže jakoby jste předtím dali to v pohodě, ale pak prostě vlastně to nedáte, ztratíte asi 300 poškození nebo kolik a už jakoby se vám to nevyplatí, protože to poškození co dáte je v podstatě téměř to samé a ještě je to pro vás horší, musíte víc smířit a všechno a hlavně to stojí v hodně více kreditů, takže jakoby bojovat jenom s tou municí, jakoby používat to jako hlavní v těch zápasech, kde jste na top mi taky nepřijde jako nejlepší nápad. Prostě to je ta munice ideální, když ji najdete na tank, který má třeba 450 života, jako to SUčko, nebo když má třeba 870 života, tak ho krásně dáte na dvě rány. Je to paráda. A pokud má třeba těch 450 života a náhodou neprobijete, tak dáte furt za a stejně byste to s AP měli na dvě rány, takže je to úplně jedno, jenom že si přidáte tu možnost větší, že ho dáte na ránu. Takže to je k tomuto tanku. Je to teda velice kvalitní stroj, pokud máte rádi jako podpůrné stroje, které se moc nespůj dopředu, tak je to úplně úžasný stroj pro vás. Ale otázka je, jestli se vám to vyplatí zkoumat. Pokud máte vyskoumané té než všechny ostatní jiné ve hře, tak asi ano, ale jinak opravdu moc ne. Protože ta linie za to opravdu moc nestojí. Je to jedna z nejlepších liní ve hře, bohužel. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like, já jsem gotový a čau.